13 dětských národopisných souborů se sešlo na pódiu Kostické Sokolovny, aby ze sebe v rámci přehlídky dětských souborů na podluží vydalo to nejlepší. Sledovali jsme zde zhudebněné scénky vycházející z tradic rodného kraje, doprovázené cymbálovou muzikou. Kostici se děje přehlídka dětských folklorních souborů na podluží. Pořádají region podluží, samozřejmě díky prostorám, které poskytla obec Kostice, takže za to jim pochopitelně patří velký dík. Podpora folkloru na podluží patří mezi priority, kterými se zabýváme jako dobrovolný svazek obcí, a je krásné, že těch souborů se tady sešlo, mám za to, že 13, a snaží se udržovat nebo připomínat nám naše tradice, kterými tady ten náš lid na podluží žil. Přehlídku organizoval region Podluží ve spolupráci s obcí Kostice a ani jeden z pořadatelů se netajil faktem, že podpora folkloru na Podluží je jejich prioritou. Obec Kostice se zapojila tím, že vlastně celou akci zajišťuje, i když je pod tři patronátem regionu Podluží. Zapojili se všichni, kteří mohli. Já jsem velmi spokojená, jsem příznivě nakloněna jakémukoliv folkloru. Moc se mě to tady dneska líbí a jsem ráda, že jsem podle sdělení těch účastníků slyšela, máte to zajištěno dobře. Sál Kostické Sokolovny byl zaplněn do posledního místečka. V bezprostřední blízkosti pódia se pak nacházeli zejména pyšní rodiče a prarodiče. Děti nám dokázali, že je folklor a vystupování velmi baví. Nastěhujeme soubor Kostičánek. A jak dlouho už tam chodíte? Ze tři roky. Já si tak 3 roky. Byli jste nervózní před dnešním vystoupením? Já už jsem na takové věci zvyklý. Já taky. Dneska se mi tady moc líbí. Já jsem ze souboru Šiškovánek, ze staršího, a navštěvuju ho už rok a půl. Jak dlouho jste se připravovali na dnešní akci? No, připravovali jsme se už celkem dlouho, jako už to bylo, nevím, mohlo to být tak 2 měsíce, 3, možná i 3. A fakt jsme teda pilně trénovali a nebýt pana učitele, tak bychom to takhle nezvládli. Jak dlouho už do souboru chodíš? Já tam chodím 6,5 let. Proč jsi do něj přihlásila? Co tě na folkloru nejvíc baví? Mně se začaly líbit ty kroje a všechno to, jak to bylo hezky seřízené a podobně. Přehlídku navštívil také Žižkoviánek, národopisný soubor pod vedením Jaroslava Švacha. Mladší soubor vystupoval s pásmem Ráno na trávě a ten starší si připravil vystoupení o ševcích. Láska k folkloru je láska k rodnému kraji a já když si vzpomenu na svoje mládí, když jsem jezdil s Břeclavanem, tak my jsme za těch 60 let zhruba, co ten Břeclavan existuje, nám nezůstal nikdo v zahraničí, protože jsme měli právě vypěstovanou tu lásku k rodnému kraji a lásku k našim lidovým tradicím, zvykům a podobně. Jakým způsobem se snažíte v dětech tu lásku k folkloru zbuzovat? No tak, že jich právě učíme tady těm našim krásným lidových tradicím, si třeba fašán děláváme každý rok, jak se chodívalo na tu trávu třeba dneska, o těch řemeslách, jak ty ševci to dělali, když si opravovali ty boty a podobně. To všecko je ta láska k rodnému kraji, protože tam ty řemesla, ty zvyky a ty tradice tam patří. Jak dlouho už soubor Kostičánek funguje? No, Kostičánek od roku 2007, 2000, no tak 2006, 10 roků loni jsme slavili, takže už 11. rok. Jaké pásmo jste si připravili pro dnešní den?
No, bylo to hodové pásmo, taková příprava na hodový průvod a vlastně na hodové odpoledne. Od 18 let tančila v Podlužanu, poté v All Stars Břeclav a již 20 let vede soubor Jatelínka. Vladislava Časná má folklor zkrátka v krvi. Náš soubor Jatelínka obnovil činnost Moravské Nové Vsi v roce 96, takže na podzim jsme oslavili 20. výročí naší činnosti. Uspořádali jsme vlastně tady k tomu výročí slavnostní koncert, který se nám podařil a kde jsme se zaměřili vlastně na pásma, zpěvy, které jsme kdy vytvořili, takže si myslím, že se nám to podařilo. A řekla bych, že náš soubor se hodně zaměřuje ve své činnosti na rytmizaci, práci s rytmem, práci s říkadlama, s písničkou, aby to byl opravdu dětský folklor. Jaké pásmo jste si připravili pro dnešní akci? Tak s Jatelínečkou už jsme se vlastně představili hned na začátku a to bylo pásmo Vody a Velká Jatelínka bude mít nové pásmo, které se jmenuje Poklad. Folklor je krásný, mě neskutečně naplňuje a myslím si, že kdo komu vleze pod kůži, kdo se mu trošičku věnuje, tak mě určitě dá za pravdu, že hned je vám na tom světě veseleji, když si pustíte nějakou lidovou písničku, zatancujete si a tak dál. Mám ráda, protože to je to věc, která vznikla kdysi u lidí, byla vlastně součástí života, písničky, říkadla, tanečky, tance a tak dál. Takže si myslím, že je to naprosto přirozená věc, která nám dělá radost. Já pokusil boty, že mě dělá boty, že nám byla huba. Huba, huba, je! Yeah! Utece jich huba. Že nám byla huba, utece jich huba. A my v nějaké byli, a se rozchodili. Všechna vystoupení byla působivá a plná energie, nicméně do krajského kola mohly postoupit pouze dva soubory. Těmi se staly Jatelínka z Moravské Nové Vsi a Diavánek ze Znojma. Postupujícím gratulujeme a přejeme jim v dalším kole mnoho úspěchů. Růže.